Narodí a dříve, než nabere rozum, začne toužit potom, aby měl bráchu, neboť si od toho slibuje. Toto přání se mu nejednou vyplní a dobře mu tak, sourozenec se stane jednou z hlavních útrap jeho života. Je-li obdařen bratrem starším, než je on sám, nemá si stejně s kým hrát, protože starší bratři považují pod svou důstojnost zabývat se něčím tak nedokonalým a nevyvinutým, jako je mladší sourozenec. Naopak dávají přednost různým klackům a jim podobným holomkům a ti se jim posmívají, že musí hlídat mladšího. Za to mladšímu nabančí a žaluje-li, nabančí mu ještě jednou. Když mladší dorostou, musí nosit po starších estrádní kalhoty a jinou vetež, zatímco tamti mají všechno nové, takže se líbí holkám a ti mladší ne. Ještě později nemůže kvůli většímu bráškovi dostat motorku, protože ten má před svatbou a rodiče šetří, aby mu mohli dát k sňatku nový nábytek či podobné zbytečnosti. Pak se starší konečně ožení, ale co se nestane, přivede nemehlo na svět robátko, kolem kterého se začne točit všechno příbuzenstvo. Zahrnuje ho medvídky, čepečky, chrastítky a botičkami a protože takové mimino nemá nikdy ničeho dost, začne toužit potom, aby mělo bráchu. Přání se mu splní a dostane bratříčka mladšího, než je samo. A dobře mu tak. Musí ho hlídat, zrovna když by chtělo do bijáku. Musí ho tahat všude sebou. Musí chodit pomalu, protože mladší bratříček je motovidlo a žuchne sebou, sotva udělá první rychlejší krok. Když si mazlíček zacachtá kalhoty, odnese to starší brácha. Když si rozbije koleno nebo nos, odnese to taky. Když kousne staršího ze vzteku do ruky, odnese to pokousanej. Všude překáží a škemrá o partie halmy, člověče, nezlob se či jiné hry. Samozřejmě, že to prohraje, protože mladší bráchové jsou lazaři a hasiči. Potom nejen, že zuří nad porážkou, ale dokonce se mezkovitě dožadují odvetného zápasu v domnění, že za pomoci svého trpasličího rozumu dovedou některé utkání do vítězného konce. Z pomsty pak žalují, když chodí starší brácha na rande, nehledě na to, že mívají lepší vysvědčení než on, takže jsou mu neustále dáváni za vzor. Prostě již v útlém věku se člověk přesvědčuje, že sourozenci jsou na obtíž a že jen překážejí. A to jsou prosím ještě nejsnesitelnější z lidí. Jeden den pobytu ve školce či jeslích stačí k tomu, abyste pochopili, že ostatní děti tu jsou proto, aby vám kradli kyblíček a tloukli vás kostkou do čela. Ve škole vidíte, že ostatní spolužáci jsou od toho, aby na vás poukazovali, když při vyučování čtete pod lavicí májovky. Ještě později zjistíte, že sousedovic kluci se narodili hlavně za tím účelem, aby chodili s Marcelou Staškovou, která je po všech stránkách bezva, až na to, že s vámi nechce nic mít. Oženíte se tedy s Janou Bezdíčkovou, aby Marcela viděla, že není sama na světě a o co přišla. Čímž pro vás skončí období ach mládí a začne takzvaný život. Život začíná každé ráno v tramvaji, která je již několikátou generaci nikoli dopravním prostředkem, ale jakousi mlínicí lidstva. Vejdete dovnitř jako slušný, učesaný člověk a vystoupíte jako vandrák, jenž se právě vyhrabal ze stohu.
Dále pokračuje život v zaměstnání, které je vám v prvních letech spíše na obtíž. Podvolujete se mu jen ze zbabělosti a slabosti, asi tak, jako se dítě zúčastňuje očkování proti záškrtu. Potom vám však zvýší plat o 50 korun měsíčně, což ve vás zapálí smysl pro odpovědnost a touhu být svému podniku prospěšný. V tom vám však zbraňuje rota břídilů, jež vleče podnik neúnavně k absolutnímu bankrotu. Začnete houževnatě usilovat o to, aby k němu nedošlo, což vám přináší nečekané šikanování a půtky. Navíc vás v té době začínají olizovat úřady, například proto, že vám přijde na svět dcera. Takové narození dcery je po administrativní stránce tak rozsáhlá a složitá záležitost, že to z každého vyžene chuť na další otcovství. Člověk má jakž takž čas dítě počít a dát mu krupičnou kaši, ale kde vzít čas na to věčně své dítě přihlašovat, evidovat, razítkovat, odhlašovat a dokládat a přitom ještě schánět byt, prádelník a sunár a dát si opravit podpatky a ždímačku, to ví pámbu. Ostatně pro tyto případy byly zřízeny okresy, kraje, výbory všeho druhu, prodejny, opravny a jiná osvětlovací střediska, která člověku osvětlí, že to, co chce, není, nebude či teprve bude a že je jenom to, co nechce a že to nejde a ať je rád, že je rád, protože není na světě sám. A v tomto právě je, není na světě sám, ba právě naopak. Na světě je lidí, že by se z toho jeden zvencnul. Všichni všem překážejí, berou vzduch a pletou se pod nohy. Pane Bože, kde se na světě tolik lidí vzalo, ať mi vlezou všichni na záda, kde je Malthus, co to je za hloupost, že je malthusiánství zakázáno. Dejte mi pokoj s předvoláními, výměry a poradami. Cože dneska je? Třídní schůzka a domovní schůzka? Že bych mohl vzít domovního důvěrníka? Tudle, trněte si nohou. A v takovém záchvatu životní vzpoury si najednou člověk všimne, že na světě nejsou jen výnosy a dekády, ale i konopky, šalvěje, cejni, otakárci feniklový a jívy a že kousínek od konopky a otakárka by se dala krásně opravit překrásná chalupa, napěchovaná vůní pryskyřice a vele přenádherným tichem. No pravda, chalupa, není to ohromný nápad opravit si chalupu a každou neděli se tam zavřít před cinkáním, troubením, hučením a jekotem, před poukázkami a pozvánkami a před lidmi a před světem.